Jenom hnamaš si brzdy, strašně ti pískaj. Jenom Halvarčani přede mnou. Jsi první Čech, jo? Pojď pěkně Pája. Ještě Pája za tebou. Pozor! To jsi měl jet. Tady jede to kolo, jo? Jo, tady. Pěkně, jedem. Já se s těma zastavím tady do kopce, protože to nemůžu jet. Jsou závody. Našumí nech to. Aj, tam. Ježišmarja. Vidíš ho tam? To byl Vlasta z klasika, tyjo. Dupej. Oj, co ty? Dobrý. Pěkně. Budeš je vsát. Že to chceš, tyjo. Jedem. No, tam bezpracuje, víš? No jo. To je šupka, takže to vlastně to. Pěkně ty. Pěkně Táňa. Dobrý. Pěkný to je. Stihnu. Pěkně. Pěkně to jede. Po poušku pojď. Normálně jsi čtvrtý, jo? Pátý. Pěkně. Pěkně. Pojď. Pojď, dávej. Pojď, krákoro. Pojď, hezky. Hop, pěkný to je. Jsi šestý, pojď. Pojď, pěkně. Pěkný to je. Pěkně venou. A Buková je tady. Tak se ukáž, ať ti to natočím, porovnáme to, když tak, jo? Pěkně Buková. Pěkný. Pěkně, čadík. No, je to pryč. Máš nějaké VIP, že máš červený číslo? Jo. Dobrý. Já ho si ten On už šel. Ne to, nechce se ti? Velký kolo. Velký kolo. Že si dostane na 26, jo? Máš, jo? Velký kolo. Nastá. Pojď. Dobrý. Dobrý, pohodě. Máš mikrofon. Jo, Číslo zničil. No. Táňo, pojď.
Pojď, hezký. Díky, to jedeš, hezký, pojď. Tam to docela se toho nebojí. Pojď, hezký. Tady to není moc. Krásně. Slukem celý. Tak pojď, manekíne. Pěkně jdeš, pojď. Je pro fotografii. Mám to, pojď. Musí vycvat, ty vole. Pojď, krásno, sedmej se, pojď, hop. Krušiček před sebou. Výborně, pojď. Přední se tady dobrzdíš, že jo? A pak už máme houčku. Ty tam nějaký klasek, běž to, aby to vyhodíš. Blbej. Je. Pojď. No, půl, že jo. Pája, jo. No, tak oni mají namotáno, ne? Ne, no, pojď. Tady je kdo? Steve, no, jsi na svých tratí tak jako doma. Pěkný pájo. Pěkný jdeš. Hezký jdeš, Pájo, pěkný. Pěkný míč. Nebo chlapi, pojď. Pěkně jdeš, Hezký jdeš, pojď. Jo, Fantáta taky jede pěkně, hezký. Tak Peter, jsi pěkný, pojď. Proč zastavuješ? To má dobré, to. Můžu zaopačit teď. Dupej, nekoukej a jedem. Hezký jdeš, pojď. Pojď. To je nějak dopředu moc. Taky to chodilo. Ty pěkný, víš, tohle hrací nemáme, co? Hezký jdeš, pojď. Pojď. Hezký, pojď. Budeš jít mít fotku na památku. Tak já si vezmu hned, počkej, já spadnu. Neříkej dvakrát. Pěkně, vytiskni a dej na Facebook. Pojď, máme. Pojď, pěkně dupeš, pojď, pěkně. Asi stárnu. Všechno to viděli. Ne, vylejzaj, kozínky. Klidu to má. Dupej. O, Buku. A dáma malíše mám skočit? Myšáka kde máš? Za mnou, je volej ho si záda nebo co?
Myš máš, namáš. Je, tam ne. Pojď. Úsměv pro fotografii. Dobře. Pojď. Ty měla, ona si jako otočila vlastně koleno, že měla češku jakoby. Tam měla vazy jakoby dobrý, to říkala, že ty jste byli v pohodě, ale takže tam byla jenom jako vlastně zlomenina, takže jo, pojď. No. A nešlo mu to, on potkával se a někdo podal ruku, aby se vyšla a nikdo. 4 fotografie všechny ofotil. Tam je český pohár do vrchu, to nějaký. Dobře. Safari autobus. Tam bych naskočila dolů. Já jsem. Nevím, to máš. Empire. Jedem. Palek. A pojmenou kůl. No, konečně. Tyhle, na podstatí to je už dál. Jsem to vozík a říkám, že musí najet a tenhle tento se nejsi. Pojď. Máš křeč? Máš křeč? No. Petr, pojď. Pojď. Nějakou fotku do památníku. Teď zrovna jsi to tam měl. Jdeš na Facebooku, no? Jo. No, pojď. Takhle no, takový průjezd. Co nevím. Pěkný.
Pojď do něj. Tak, chci vidět ukázkový průjezd. Ale málo světla mám na to. Na tohle jsem ti tady skoro zastavil. Dobrý to bylo, dobrý. Víč? Pěkný pokoj. Teďka opět ukázkovej. Pěkný. Ne, Karle. Přiklážím furt. Když měli Elita 3, tak tyhle ty... No, taky měli. Jak tam je najdeš na ten pasu? Teď tam pak pojedou. To je pěkný. To je pěkný, to pak můžu nechal. To dáme nějaký. No chvilku, by tě ještě nepojel teďka. Ty. Dobře, Štěpáne. Pojď. 20. Aj. Ještě mamka. Ta vůbec nemává. Další. Jo, tak jedu. Štěpáne, pěkně. Dobrý. Hele, už to jde dolů zrovna, jo? Dobrý. Máš namotáno, jo? Třeba jsem mal nepoznal Štěpána. Nevím, co mám. To ještě jde, ona asi zabalila. Jeden, pěkně. Pojď, jdeš do cíle. Pojeď, jedem. Pěkně, pojď. Pojď. Jo, pojď. Ty. Dobrý. Trošku tomu dej. Pomalej, Štěpí, pohodě. Ne, dobrý. Tak, pěkně. Jedem. Hezky. Tady taky, nevím jaký to je oproti minulý. Sedí si to, no. Hezky. Až dolů, až na rovinku, no.
A už jeď. Klidu. Tak pojď. Pojď, dobrý. Tam to stejně sejdeš. To se běhni už. Tak, houkni si na ní, ona je asi taková nějaká. Ještě dobíhá. Dobrý. Nevím. No, v klidu. Pozor, jo, brzdí. Tak, uhni. Dobrá. Jeď, pěkně, dobrý. Pěkně. Bacha, jo, dobrý. Tak jedem.